Silní muži, napjatá atmosféra a samozřejmě touha po vítězství. Nic z toho nechybělo ve čtvrtek 22. února v Tachovské sportovní hale. Právě tady organizoval Mariánsko-Lázeňský klub Ravána Gym Noc boje. Jsou to zápasy v thajském boxu, kde se zúčastní borci z Teplic, z Beer Gymu, Mladá Boleslav. Pozvání pořadatelského klubu ještě přijali zápasníci z Chomutova, které trénuje čtyřnásobný profesionální mistr světa Jiří Žák. Je to braný jako Mariánské Lázně proti zbytku republiky. V ringu se v průběhu večera bojovalo celkem 9x. Pojedou se pravidla Open, což jsou chráničích, pak pojede jeden zápas do 18 let, což je poloviční chrániče, a jinak ostatní pojedou ostrý zápasy v pravidlech Muay Thai, takže bez chráničů. Kolena, lokty na hlavu, ano. Zajímavou podívanou slibovali všechny zápasy, jedním z nejočekávanějších bylo utkání dětí. Ty sklidili obrovský úspěch už v loni při 0. ročníku akce. Loni to bylo, ale byli to oba dva borci z našeho klubu, dneska už to prostě bude v pravidlech Muay Thai a bude to chlapec z Teplic plus náš z Mariánských Lázní. Dospělí borci byli samozřejmě rozděleni podle váhy. Zápasilo se od lehkých až po supertěžké váhy. Sem patří také jeden z nejlepších zápasníků pořadatelského klubu Antonín Medvěd Dušek. Jak se na letošní noc boje připravoval? Připravoval jsem se velice tvrdě, nějakých 5-6 tréninků týdně, měsíc, 2 měsíce dopředu. Původem Tachovan už má na svém kontě celkem 13 zápasů, z nichž 8 vyhrál. S čím šel do toho v pořadí 14. Jak jsem to říkal posledně, je to náhoda, je to sport, je to 50-50, může být zase nějaký úder špatný, který ukončí zápas předčasně, a vůbec nevím. A jak viděl své šance další z mariánsko-lázeňských borců? Vidím to přesně tak 50-50. Jako je to u každého zápasu. Ivoš Kostnar se vracel do ringu po víc než půl roce, naposledy totiž zápasil při zmiňovaném 0. ročníku v loni v srpnu. Tady jsem byl zraněný, já jsem přeražený sice nos, proto jsem i odstoupil ze zápasu pro zranění. No a od té doby vlastně zápas je až další tenhle ten. No. Příprava byla stejně jako u jeho klubových kolegů pečlivá a tvrdá. Nejdůležitější je psychika, okolí, zázemí. Cokoliv, rodina, přítelkyně, když to podpoří. Co se týče těch zápasů, naše asociace si ty zápasy samozřejmě vede pečlivě a každý vyhraný zápas jsou nějaký body. Právě podle nasbíraných bodů a samozřejmě i kvalice pak zápasníci vyzývají k bojům o různé tituly. V případě noci boje šlo však hlavně o prestiž pořadatelského klubu. A každopádně jsme jediný v západočeském kraji, kdo tohle dělá ve stylu Muay Thai. Jak už bylo zmíněno, akce se v Tachově konala podruhé. Další ročníky by měly následovat. My jsme vlastně tuhle akci dělali s tím úmyslem, že vlastně chceme pokračovat. Nejen druhá řada vlastně noci boje, ale třetí, čtvrtá. Uvidíme, jak to půjde, jak nás podpoří diváci. Letos hodlá Ravána Gym uspořádat obdobnou akci i přímo v Mariánských Lázních. Konat by se měla v říjnu na zimním stadionu.